řekni nám, pohárek. Kam půjde dám? Asi hodně přemýšlí. Je to tady, prosím tě, podejte. A motýlí křívla, prosím. Emma! Všichni? Skoro. Nelíkám, to bude? Bude to. Bradavice Nebelvír! A nachystá se Adam Čadil. Nebo pojď, postav se před pohár. Vítej. Tak, kde to bude? Krásnohůlky, stínový měsíc! No, bolina. Adam Čadě! Večer si tě útok. Tak postav se. Chytej Adamku. Adamek, kam to bude? Adamek ještě neumí číst. Tak, rohatý had. Příbranov, tak. Tisí had. Super. Ema. A nachystá se Kateřina Čebíková. A Čadělku při sobě. Myslíš? No jasně. Tak, žlutá barva, bradavice a zmiozel. Jasná zmiozel. Jasná zmiozel. Co tam máš? Příbranov, rohatý had. Ty hady! Který dačka? Kota, kotajný!